Buď si tady na ten příběh čekal už nějakou chvilku, a nebo si jen tak brozdal YouTubem a narazil si zrovna tady na to video. Každopádně já tě vítám, máme to stejně. Dneska tady mám pro vás příběh, ve kterém se stala taková nemilá věc a která mi trošku znemožnila chodit na nějakou chvilku. Tady ten příběh se bude motat okolo jedný jakoby party, jedný oslavy, kde jsme slavili kámošky na rozky zrovna a stala se taková nemilá věc a o tý vám dneska povím. Tady ten příběh se odehrává asi 2 roky naspátek, rok a půl naspátek, nějak tak zhruba. A kámoška měla slavit narozeniny. My jsme šli ven s kámošema a tak nějak jsme chtěli domluvit nějakou oslavu, kterou bychom mohli udělat jako my kámoši, nějakou party, něco dobrýho, nějaký zážitek. A tak asi 3 dny před tou oslavou jsme se domluvili, že by to mohlo být na kámošovo chatě. A přišlo nám to jako dobrý nápad. Měli jsme tam klid, mohli jsme tam řvát, mohli jsme si tam dělat v podstatě, co jsme chtěli, protože okolo byl jenom les, že jo. Ta chata stojí na takovém místě podél sjezdovky, kde nikdo moc nejezdí, neližuje, nesnowboarduje nic. A tak je to takový výborný místo, kde my jsme měli nejenom jednou, ale několikrát za sebou jsme měli nějakou menší party, nějakou oslavu. Já strašně nerad říkám slovo party, protože to zní úplně, jak kdyby tam měla být nějaký disco úplně a my jsme tam všichni měli tancovat. Ale bylo to takový chillový, bylo to klidový. Rád kecám s lidma, rád si s nima povídám na takový diskotéky, úplně nějak zrovna nejsem. A samozřejmě nebudu vám lhát, nepilo se tam úplně nějak těžce, ale tak všichni chtěli být v náladě, kdo by nechtěl, kecá se přitom líp, jsou přitom lepší zážitky. Ale přichází ten moment, kdy my jsme tam měli jedno takový pití, myslím, že to byla normálně klasická kola, nebo Sprite, něco takového, podle mě Sprite. A nějaký nešikovný kluk, kterýho jsem ani neznal, popravdě, to rozlil po schodech, který vedli do druhého patra, do podkroví. A ty schody, já nevím, jak to máte vy, jestli teda vůbec máte chatu, ale ty schody jsou tak nahuštěný u sebe, že je těžký po nich chodit nahoru dolů, kort ještě k tomu, když jste v náladě. Tak já jsem si šel nahoru odložit věci, viděl jsem, jak ten kámoš to tam úplně rozlil, spadlo mu to, poválelo se to po schodech, ty schody byly mokrý. Já to věděl, já jsem to vnímal, já jsem to nějak jako postřeh. Nastal ten moment, kdy já trošičku v náladě jsem musel jít dolů, pomalinku. A šikovný Danvers udělal první krok, ale druhý. A v ten moment já prostě úplně se mi zvedla ta noha, úplně jak ve filmech. Takový to, jak vždycky uklouznou po banánový slupce, vždycky úplně vyletí ta noha do vzduchu. To samý se stalo mně, na tom druhém kroku, co jsem udělal, vyletěla mi noha do vzduchu a celý jsem to sjel po nohách a po zadku. Z toho ty nohy úplně začaly dělat divné věci, takže se mi tam úplně zlámaly a narazil jsem si oba dva palce, který potom, jak jsem se zvedl a tak nějak mi došlo, co se děje, ježišmarja, jak postižený, úplně rozlámal o schody, jsem to sjel po zádech, po zadku, po patách, palcích, všechno. Ještě teda předtím, než jsem dopadl úplně dolů na zem, tak jsem teda naboural úplně přesně palcema, něco úplně, bolelo to stejně, jako když jdete a nakopnete nějaký roh, úplně, ta bolest. Ale tady to bylo ještě horší v tom, že se to úplně nějak celý ty moje nohy úplně rozsekaly, začala mi týct krev z nich. Ale došlo mi to asi po 10 vteřinách, co jsem se zvedl. A potom se podívám prostě na svoje ponožky, úplně, oh shit, opět ta krev tam všude, úplně krvavý ponožky. Ponožky byly bílý, takže ta krev na tom byla vidět jako docela hodně. Tak úplně i hned Danvers v náladě běžel do koupelny, kde si to opláh. A nechtělo to přestat jako týct ta krev, protože to bylo úplně nějaký hloubkový, ne, o něco jsem si to tam natrh, prostě ty prsty. A do detailu už nebudu chodit, nebylo to moc pěkný a nebylo to pěkný na to koukat. Tak jsem si zabalil, vzal jsem úplně tunu toaleťáku a obalil jsem prostě ty nohy, zvedl jsem se. Sice jsem chodil úplně jak, prostě jsem měl úplně, jak jsem měl obalený ty palce, nebo ty prsty prostě, tak to udělal takovou bouli úplně mega, chodil jsem tam po zbytek večera, všichni se mi smáli, ale já prostě nemohl krvácet. Po několika hodinách to přestalo a já byl celkem spokojený. Kvůli tomu jsem byl na několika operacích, takže těch oslav se celkem zdržuju. Byl jsem v Motoli v Praze 2x, z toho jsem tam byl několikrát kvůli jednomu prstu, bylo to hrozný a kvůli takový prkotině, jakože někdo rozlil Sprite po schodech a já, magor, jsem neuměl chodit v ten moment, bylo to zbytečný popravdě. Ale tak já doufám, že se vám dnešní příběh užil, jestli se vám stala nějaká podobná příhoda, nějaká z nějaký oslavy, a nebo jste zakopli. Určitě napište do komentářů, miluju to číst, ale vy si užijte zbytek vašeho nádherného dne naplno a nezapomeňte, psovi létají spolu.
Yeah, knew I was certified before anyone heard of I kept my tunnel vision when they said diversify. Cause I knew that every verse is fire. And if I die today, I'm certain that these words survive. Standing at this party with these girls who only here because of certain ties. Black hoodie cause they told me it was shirt and tie. I see these fake tens, swear to God they worse than fives. Telling half truths, I swear to God they worse than lies.